Ahojky, broskvičky a banánci, vítam vás Rambo u svého nového videjka, u nového svíku, jo. Po krátší pauzičce sa som úplne natešený, pretože ja mám strach, že som vyšiel akoby ze cviku, to už nebolo tak dlouho, jo. Počat kúpa všeho, naposledy tá stremáš a všetno, ale už sa do toho zase dostávam, jo. Už tu som, ja neviem, už som to skúšal predtým, ale to už je na potretí. Ale mluvím už asi 20 sekúnd a už som v tom, jo. Ja som rád vevnitř. Každopádne řeknu vám, co sa stalo v poslední době nového, jo. Úplne šílené. Tak za prvé, dneska jsem se rozhodl, že se opětovně zkusím stát veganem. Rozhodl jsem se asi před 5 minutama, jo, protože mě štve, že jakoby ty zvířatka všechno, všichni zabíjí a tak. No ale já jsem jakoby takový extrém, protože já nechci zabíjet ani rostlinky, jo. Takže jsem se rozhodl, že jakoby budu brát energii a jídlo ze slunce. A zase nechci čerpat moc toho slunce, aby to nevyhaslo a všechno, ještě aby zničil všemír a tak, jo. A tam všechny ty červí díry a litosfendrinské desky a všechno takového. A jako, samozřejmě, že hodně lidí mi říká, že jsem bůh, jo. A já to chápu, jo, protože vy si myslíte, že nejsem zas tak dobrý. Ale jako já jsem jakoby, já jsem i něco víc jakoby než tvůrce všemíru a všechno, jo. Ale i tak jakoby to nechci brát, jo. A já jsem zavřel okno, protože tam jakoby křičí malé děcka, to je strašné, dámy a pánové. Tam je toho čím dál tím víc venku, jo, vždycky mě jakoby štvala baba s kočárkem a teď je nová baba s kočárkem. Vím, že ten kočárek je tak z 30. let, to vrže, když jede. Samozřejmě ten pes je bílo kojutek, jo, a jede. A tam sedí, jo, rozlíží se s jazyčkem a všechno. A potom tam jakoby jde někdo kolem něho a ten pes se začne dívat a a non-stop je třeba z minutu v kuse, jo. Já si musím vzít kapesníček a utřít se, jo. Sice to není kapesníček, ale fapesníček, ale jo, možná mluvím trošičku nahlas, doufám, že vám to tam neškvrčí a to tam trošičku, jakoby, víš. No, každopádně, tak ten vegán, no. Ale komáry můžu zabíjet, jo. I ostatní, jakoby, vegani zabíjí komáry, takže komáři se asi můžou. A tak, no, už teď se cítím lépe. A donutilo mě k tomu, jakoby, podívejte se na mojí faceboček, stránečku. A já jsem našel, dámy a pánové, ptáčky malé, jo, mikroptáčky. A já mám rád mikroptáčky. Jo, a oni byli úplně malí a jako žijou ještě, ne. Někdo mi říkal, jestli jsem je nesnědl, ale zatím ne. Protože jsem teda tím veganem, no. Jak bych je snědl. No, každopádně, co bych vám ještě řekl, jo. Slečny, dámy a pánové, těch je tolik od doby, co jsem Rambo, jo. Já bych vám to ukázal, ale víte co? Já jsem Rambo, jo. Já jsem si vždycky říkal, tu, jo, Vojtíku, až budeš Rambo, tak to bude super, nebudeš se tolik potinkat a všechno, jo. Ale to vůbec nepomáhá, to je ještě horší, jo. Tak jsem si koupil také vložky nalepující do podpaží 30 kusů za 600. Ale je to dobré, jo, dobrá investice a tak, jo. Takže jsem spokojený. Jo, a díky tomu, jakoby, já jsem totiž strašně nervózní, ne, když jsem spocený, já jsem mezi lidma, to úplně moje sebevědomí jde na nulu, ne. No a právě díky tomu, všichni mě zbožňují najednou, protože jsem úplně nejlepší, jo, vždycky v okolí. Ale je to dobrá věc, jo, takže slečny těch je kupa, jinak pořád cvičím, budu si kupovat boty na běh, jo, což bude úplně profesionální a nemůžu se na to dočkat. Protože, jakoby, já jsem takový rychlý ve všem, jo, a tak, jo, takže se těším, no a furt já cvičím to samé, jo, a furt posiluju a na hrazdě jedu a jede to dobře, jo. Potom, dámy a pánové, já mám nový režim. Já jsem dával fotešku zase na face boček, ale koukejte, jo. Já mám totiž tabuli a já jsem si to tam všechno načertil, jo. Bylo to jakoby, doufám, že to uvidíte, když tak na tom face bočku to je, ale je to úplně super, ale vůbec to nedodržuju, jo. Ale to je jedna. Ale jde mi o to, že jsem začal vstávat 6 hodin, což taky nejde dodržovat a vždycky. Já jsem totiž, já to trpím něčím, čem se říká chronický snoozing, jo. A jakoby jak vstanu, tak dám jakoby snoze, jo, a to jede co 5 minut a nakonec je o hodinu a půl později, jo. Naštve mě to, jo, je to takové, jako na jednu stranu je to redundantní, ale na druhou je to takové, je to haškoš, jo. Potom, co se mi stalo, dámy a pánové, neuvěříte. Celefén mi spadl. A mě na tom štve, že to křuplo, jakoby samo, jak to spadlo. A nemohl jsem to křupnout já, jo, protože já ho neznáším, jo. Tam je ten Android, nebo co to je. A tam vůbec nic nejde, na nic to mačknu a to začne mačkat všude a to už se dělalo předtím, ne. Já jsem to chtěl úplně zničit a nemůžu, jo. Tak asi si budu kupovat
Mikráč honí Dejon, nebo to s tou, jakoby od Mikráč honí to iPhone 6 nebo 7, já nevím, co tam je, byl, nebo já nevím. No a tak na to se jakoby těším, kam, tak se zvědavý, pak vám natočím jakoby videjko z toho. No a potom, co se ještě stalo, jo, no tak tento šrot, já nevím, co se stalo, já jsem si napsal jakoby lístek jakoby věcí, ne, zase tomu křičí moje nervy, lístek věcí, ale počkejte, já se podívám narychlo. A ano, ano, a už vím, mám jsem vynechal jednu věc, ano, samozřejmě, tam já, pánové, já jdu, jakoby teď na koláž of otrava, jo, takže tam jakoby budou různé koláže a všechno, a zajímá mě jakoby, jestli, jakoby jaké jedy tam budou a tak, a těším se na to, jo, protože to bude úplně profesionální a všechno, tam budu 4 dny, jo, takže to, ale dámy a pánové, to přicházení lístku, to je úplně, já nechápu, co se dělo, jo, úplně komplexní, jo, než aby mi to přišlo, tak to, jsem se u toho zapotil, jo. Každopádně, teď dle mého nového režimu, jako já to dodržuju kousíček, jo, je to lepší, cítím se lépe, hlavně jak vstávám brzo. Každopádně, já tam mám kolonku, že jakoby každý den, tak jakoby hodinku na videjko, jakoby pro vás, než to jakoby sestříhám a tak, jo. On tam dokupy, takže to bych chtěl nějak tak dodržovat, jo. A jinak dneska ještě, jo, takže jakoby videjka, já to vždycky říkám, že se vrátím, jo, a tak, a on nakonec nic, jo, protože mě to přejde tak po týdnu. A teď bych to fakt udržel, protože mi to fakt chybí. No každopádně, dámy a pánové, doufám, že se na vás budu těšit už zítra, jo. A nechci točit jenom suvíky, jo. Abych si nejradši zaspíval písničku, protože mám tady tento stánek na to a všechno. No ten, takže budu se na vás těšit u svého dalšího videjka, jo, to nedržíme dlouho. A do té doby se mějte krásně, tak se mějte hezky. Ahoj, ahoj, ahoj. Mastilku. Já bych to snědl, ale my jsme neměli nic jiného, to je plesnivé. Ah.